Jak se daří házení jakoby teď třeba v roce 2017-18? Já si myslím, že díky chlapům teďka na mistrovství Evropy se to zpropagovalo daleko víc, takže myslím si, že házená u nás, doufám, roste popularitě. Můj otec má doma, je mu 60 a má tu původní, tuhle kombinézu. Vy určitě máte taky, pane trenére, co? To není původní, no, to je nějaká... Původní, vy jste takovou tu starou. No to jo, někde na zahradě, na chalupě, no, to mám, no, já pokopám v ní záhonky. Přesně tak, já to znám, mám to zarytý, takže... Pro mě vy jste jakoby absolutní tým jako number one. Zeptali jsme se trenéra Dukly, co si myslí o svém týmu? Tak jo, tak co si myslí kapitán o trenérovi? Co ty? A kde máme třetí, kluci? Tam je prázdno, tam počkáme. Tak my si děláme obrázek samozřejmě o trenérovi, vidíme, že to je pohodář, prostě má si s klukama co říct samozřejmě, to je skvělý. Máme nějaký duklácký pokřik, jenom takový jako motivační, nemusí být úplně vítěznej. Jo, tak to dáme, 3, 2, 1. Dukla, žije! Dobrý, tak ať žije, kluci, ať se vám daří, díky moc. A my jdeme dál, jdeme se podívat na další.